Kouzelný cop. Scénář podle stejnojmenného románu Feng Tichaje, Chang Chen. Kamera Ku Chang Wei, výprava Chang Kung, Li Sing Chen. Hudba Li Yue Tung, zvuk Ku Chang Ning. Střih Xie Xiao Chiang. Vedoucí výroby Shen Seng Chi. Režie Chang Tzu-en. Se divně praskne. A ještě nedávno dělala prostitutku v čajovně u zdraví Brospe. Měla štěstí, že si ji pan Chan vybral jako druhou ženu. Jen se podívejte na ty hromady jídla, jsou tam lahůdky z nejlepšího obchodu ve městě. Zkrátka předvádí se a rozhazuje peníze pana Chana. Proč pak tu není pan Chan? Cože? Slyšel jsem, že odjel do hlavního města kvůli svým obchodům. Proč sem přišli všichni ti tanečníci? Přilákali je sem peníze pana Chan. Či? Předej mu je pozvání. Prosím. Druhá paní vás zve. O, díky. Díky. Celé díky. Neulejvat se, chlapci, pořádně, pořádně! Ať mi to předvedou ještě 18krát. To přeci... Támhle čekají hromady jídla. Druhá paní všechno hradí. Třetí pane, dejte nám prosím vás přestávku.
Dřív stačilo, když si o to řekla holka. Jsem snad já horší než ona? Předvedou vám to ještě dvakrát. Cože? Jenom dvakrát? Sedíš si snad na uši? Co? Už jsem ti přece řekl 18krát. Nauč se počítat. Přišel provokovat. Co je to vlastně zač? Šéf zdejší bandy. Má skleněné oko. To skleněné oko? Moc pěkný, Kvítko. Já už vím. Ta holka, pana Čana, to s ním táhla, než se vdala. A on sem přišel, aby se jí za to pomstil. Že prej ho nějaká ženská z bordelu připravila o oko. Je to pěkný lump a darebák. Třetí pane, dovolte nám odejít. Máme domluvený ještě další představení. Prosím vás. Buďte tak laskav a propuste nás, pane. Dneska nefouká žádnej vítr a přesto slyším pískat nočníky. Prosím vás, nechte je odejít. No ne, co si myslíš, ty blázne, he? Že je pustím dál, když mi nějaký osel zahejká? Víš, kdo je tu pánem, he? Koukej vypadnout! Nechte je jít dál, pane. Cože? Mám pustit tyhle šašky? Až mi projevíš svoji úctu. Až mi dáš ten svůj co? Budu si s ním čistit střevíc. Ne, to nedám. Zadržte, pane. Je ale co? Náramnej co? Toho copu je pro tebe škoda. Utrhnu ti ho. Ať je legrace, ne? Nedělej to, pane! Pozor, pane! Nech mě! To nebylo špatný, co? To bych si líbit nenechal. No, nevím, ale to je to jen mšik. Nedělejte to, třetí pane. Třetí pán si přeje tvůj cop, slyšíš? Pozor!
Už tady toho neřáda nechci. Třikrát denně ho krmím a teď, aby ho ještě navíc kurírovala. Řekni policajtům, ať si ho odvedou. Má drahá, jen žádný skandál. Je to chráněnec zabijáka cchuje toho zdejšího pasáka. Kdybychom se znelíbili té bandě, tak bychom v téhle ulici neobstáli. Co to děláš? Poradím si sama. Půjdu požádat zabijáka o pomoc. Smažené tofu. No, co to znamená? Otče? Chlap s copem prodává tvaroh toufu na konci západní ulice. Jeho přezdívka je druhorozený blázen. Proč přezdívka? Všechny děti v Tientinu mají přezdívky. Padavka, blázen, smraďoch, plešatec, hadrník, dlouhána a podobně. S takovými jmény je král podsvětí nenajde v knize smrti a nechá je žít. Hloupá pověra. Kde bydlí ten chlap? Na západním konci městských hradeb. Naučil se zápasu kung fu už jako malý kluk. Učil se dobře. Víte, zdědil tohle nadání po svém otci. Jeho cop má stejnou sílu jako puška. Dokáže udeřit jako blesk a ví naprosto přesně kam. A víte, co povídal? Pomlouval vás. Netroufám si to opakovat. Řekni to. Pověste nám to. Řekl, že se postará, abyste měl v obě oči skleněný, abyste nebyl schopný rozeznat mi z kurýže v odnočníku. Zabijáku, poraď, co mám s tím bláznem udělat? Pane, jsem rád, že jste o tom začal. Takovou urážku nemůžete spolknout. Máte přece spoustu přátel ve městě. Mistři kung fu vám rádi pomůžou. To je syrový hovězí váření. Kdo má zázrační pilulky Hua Sh, může sníst všechno a všechno stráví. Jen račte, náš zázračný lék. Naše pilulky pro dobrý trávení. Zázračnej léč. Můžete sníst všechno na světě a ze všeho naberete sílu. Račte blíž, vážení, račte. No co, sesty. Buďte zdrav. Omlouvám se, že vás vyrušuju. O, to je třetí pán. Jsem rád, že vás zase vidím. Račte se mnou. Náš zázračný lék. Jen račte. Kupujte, vážení. Ano, prosím, kolik toho dáme? Městské hradby nás sice oddělují, ale naše přátelství zrušit nemohou. Samozřejmě vám pomůžu. I když ten bláznivý prodavač tou fu nestojí ani za hliněnou kuličku z praku.
Mistře Taji, ten blázen o vás roznáší, že prej jste jako krab. Co to znamená? To je podobenství. Krab má kosti venku a maso uvnitř. A on to zřejmě myslí tak, že vypadáte jako silák, ale ve skutečnosti jste měkota a že váš prak je jen taková hračka. Kromě toho, si teď začal říkat kouzelnej cop. Pojďte! Říká, že vás roznese v zubech. Vyřídí moji, kdyby byl nesmrtelný. A tahle je pro něj. Kudy teď? Rovně. Mistře Taji, těším se, že bude mít z hlavy cedník, darevák. Už tam budem. Polisman, přišel tvůj pán, blázne. Okamžitě otevři. Nechce otevřít. Co mi chcete? Tvůj třetí pán, blázne, je tady. Přivedl jsem si mistra Taje, aby ti udělal z hlavy řešeto. Já jsem ten krab, co chce vidět tvůj kouzelný cop. Můžeš si vybrat zbraně. Viděl jsem, co dokážete. Mistře Taji, on neuznává vaše umění. Říká jenom, že viděl, co dokážete. Začněte. Vybral jsi. Tak pojď, zbabělče. Pojď. Když mě třikrát zasáhnete, zvítězil jste. Bude stačit jednou. Rozprskneš se jako meloun. Počkej. Pozor! Kéž ho co ochrání. On je opravdový kouzelník, vidíte? Řekl bych, že je mimořádně obratný. Já to viděl, tady to bude. Tady jsou dvě. Jsou dvě. Vážně dvě. Jsou z hlíny. Jsou železný. Železný? Železný. Je to železo. Mistře Taji, necháme toho. Mezi námi není žádná nenávist. Velmi si vás vážím. Někdo vás proti mě poštval. Cítím, že mluvíte upřímně. Jste čestný muž. Mistře Taji, mistře Taji, mistře Taji! Nemůžete přece jen tak odejít. Nenechte se zmást sladkýma řečma toho blázna. Když tak odejdete, bude to znamenat, že přiznáváte prohru. Mistře, vaší vinou jsem si skoro zničil pověst.
Mistře Tají, mistře Tají, mistře Tají, jistě znáte i jinou fintu, ne? Jak někomu vystřelit oko, co? Ne, ne, prosím. Koukejte zmizet, nebo schutí vystřelím oko vám. Ne, ne, mistře Tají, to nedělejte, ne, ne. S tím vás víc než svýho dědečka. Drž hubu! To jste vy? Cože? Vy máte tu drzost se tady ukazovat? Slyšela jsem, že prej jste si před tím tlustým mastičkářem nadělal do kalhot. Běžte si za tou svou, ať vás hezky převine. V naší ulici už nemáte dál co pohledávat. Nech to ležet. Poj. Teď si troufáte, když je člověk dole. Ale počkejte, až vyřídím toho blázna a vrátím vám to. Ustupte z cesty. Místo pro mistra Sua. Místo pro největšího znalce kung fu. Místo pro mistra Sua. Poslyš. Zařiď, aby mě přijal. Oh, mám pro něj návrh. Slyšte, slyšte, přichází slavný mistr kung fu, pan Suo. Mistr Suo, nejlepší ve městě. Je, zastavit. No tak, co čučíš? Pozvi mistra Suo dál. Mistře Suo, račte prosím dál. Váš sluha, pane. A hele. Zabil mouchu nohou? Blázne, zkoušel jsi to někdy? Kopnout mouchu, stát na jednom prstě a spát v pavoučí síti? Mistr Suo to dokáže. Počkej, však ty budeš vyvalovat oči. Račte dál, mistře. Uvařím trochu čaje. Co pak může mistr Suo vkročit do ty tvý příboudy? Proč ne? Tudy prosím. Tudy prosím, mistře. Prosím. Posaďte se, prosím, vzácný mistře. Říká se, že máš kouzelný cop a rád bys mě s ním zmrskal. Mistře, to jsem nikdy neřekl. Pověz mi, kdo pak byl tvým učitelem kung fu? Můj otec. Která je to škola? Nevím. O tom ale nelze mluvit o kung fu. Znáš asi pár triků potulného kejklíře. No, ale přesto si tě vyzkouším. Víš, kdo je největším mistrem kung fu v našem městě? Ne. No ne, blázne, ty to nevíš? Samozřejmě mistr Suo. Potom Huo Jianťa, nosáčli a železnej Huang. Bojovníci znají jižní pěst a severní nohu. Slyšel jsi o tom někdy? Nic o nich nevíš? Otec říkal, že pěst Meichua je mocná. No smysl. Meichu užívá severní i jižní škola. Severní styl Čha má 10 variací. První je matka a syn, druhá chodící ruce, třetí letící nohy, čtvrtá mír, pátá východní průsmyk a šestá pas. Teprve sedmou částí je styl Meichua.
Ovšem daleko lepší jsou tyto pěstní styly. Pěst Liu, pěst Pao, pěst Hung Fu, pěst Pei Mei, pěst Lung Sing, pěst Hu He Shuang Sing, pěst Nang Chuang, pěst Tang Lang, pěst Hei Fu, pěst Lung Men, pěst Chiang Sin, pěst Hai Li Fu a pěst Heng Kang. Haha, blázne, to koukáš, co? Netočí se ti hlava? Tvůj otec ti nikdy neřekl, jakého původu je kung fu vaší rodiny? Snad je to část stylu Sing I. Naši předkové se ho naučili od leoparda, protože jeho ocas se podobá dlouhému copu. To jsou žvásty. Vypadá to spíš na pět stylů Shaolin. Styl Sing I má sice 12 zvířecích forem, ale žádná se nemenuje leopard. A je tam 6 kombinací. Mozek a srdce, mozek a dech, dech a síla, rameno a bok, paže a pas, ruce a nohy a tak dále. Chápeš to? Je ti to jasné? Ne. A taky má 3-stupňovou teorii a 3-stupňovou praxi, rozumíš? Tak vidíš, k jaký škole se chceš přihlásit, co? Mistře Suo, mám jedině ten svůj cop. Nechci se plést mezi vás. No dobrá. Podívám se, co vlastně z kung fu umíš. Ale musíš mi slíbit, že v žádném případě nepoužiješ v boji toho svého copu. Ukážu vám sérii 630 bojových triků. Začneme. Chcete si odpočinout? Zdáš se mi unavený. Nechám tě nabrat dech. Přinesu vám šálek čaje. Já to viděl. Nedodržel jsi své slovo. U mě nejsi hrdina kung fu. Slíbil jsi, že nepoužiješ svého copu. Ale co ta dýka? No jen počkej, jen počkej. Předvedu ti původní šaolinskou školu. Pěst Budhovy hory. 3 generace je zdokonalovaly. Přeráží ti všechny kosti v těle. Jen počkej, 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 brzo s tebou skončuji. A tady, prosím, jste na řadě. Teď já. Prohrál jste. Co se dá dělat? Má někdo chuť ještě na jednu partii? A zase jsem chudší. Jedna, 2, 3. Panečané, vaše nová žena má štěstí po vás, protože celý večer vyhrává. O mé štěstí se zasloužil císař a dobré skutky mých dávných předků. Pane Yangu, prosím, po městě se mluví o tom kouzelném copu. Prý včera dokonce porazil samotného mistra Sua. Copy, které nám zanechali drazí předkové, jsou přímo fantastické.
bez konkurence. Ano, že? Pane Čane. Ano? Jste spokojen s těmi zahraničními hodinami, co jsem vám prodal? Ano, ano. Zahraniční hodiny jsou skutečně kvalitní. To je fakt. Zahraniční výroky jsou vůbec lepší. Obávám se, že i naše kung fu se nevyrovná zahraničnímu. Jeden můj anglický přítel, kterého si velmi vážím, si dovezl tělesnou stráž z Japonska. A ten chlap je přímo genius. Prý umí skvěle zneškodňovat copy. Zkrátka, jak se říká, na každý útok existuje obrana. Šaer. Buď zdáva. Děkuji ti, že jsi mě včera včas varovala. Tjuhuo. Jak ses naučil tak dobře zápasit? Podívej se. Takhle mě cvičil můj otec, abych se naučil kung fu. A já si myslela, že to bylo za trest. Kdepak? Že jsi moc doma zlobil. Co děláte? Co tady chceš? Nemám prachy. Byl jsem tady ve dne. Ale hlídač mě nepustil. Poštval na mě vaše psy. Mám kvůli tobě malér. Můj pán si myslí, že to byla moje vina. Že ho kompromituju. O to teď nejde, jsem v koncích. I ten ničemachun hun si na mě dovoluje. Ten blázen s copem je čím dál drzejší. Víš co? Zaslechla jsem, že je ve městě japonský bojovník, který umí skvěle zneškodňovat copy. Cože? Říká to Yang, víš, ten obchodník. Aha. Kde je ten chlap? No kde? No kde jste ho viděla? Rychle! Jdou se! Dělej! Co to bylo? Rychle zmiz! Prachy! Rychle! A teď už běž! Ještě něco! Kde je ten chlap? Vypadni ty ničemo! Obchod zahraničním zbožím. Lituji, třetí pane, že jste musel čekat. To nic. Prosím, jestli máte něco na prodej, ukažte mi to. Pane Yangu, chtěl jsem vás poprosit o jistou laskavost. Oh. Já vím, chcete se s někým setkat, vidíte? Ano. Věděl jsem, že přijdete, ale nebude to jen tak. Tak co? A co ty bronzové kadidelnice? No jo, ale ty nejsou moje. Jestliže chcete požádat o laskavost nějakého cizince, musíte si připravit dárek. Až ten Japonec porazí vašeho chlapa s copem, rázem se zlepší vaše postavení, chápete? No, to jistě. Na takových věcech se nesmí šetřit. Konec konců, ještě na tom vyděláte. Třetí pane, tady je čaj. Chci, abys mi něco půjčil. Potřebujete peníze? Jen ty bronzové kadidelnice.
Ale to... to nejde, pane. Moc ti na nich záleží, co? Ne, dám vám je, já vám dám! Pane Jangu! Ano. Podívejte se, tady jsou. Z období Suyante. Pěkné. Co to máte na sobě, člověče nešťastná? Okamžitě tu evropskou vestu sundejte! No prosím, anglické koncesy. Tohle je anglická koncese. Vypadá to jako docela obyčejné, co? Slyšel jsem o tvých schopnostech. Měl bych pro tebe práci. Mohl bys vycvičit naše vojáky. Co tomu říkáš, hochu? Vaše milosti, jsem jen obyčejný člověk. Nemůžu být úředníkem. Piče! Radši prodávám svoje tofu. No dobrá. Dnes bude slavnost. Hosté jsou pozváni. Přijdou sem ku Efu, Xieling, Tiengsang, všichni nejvyšší hodnostáři z celé provincie. A ty jim předvedeš své umění. Ano? Zatracený život! Kde kdo si na mě dovoluje? Ne, uklidněte se, třetí pane, uklidněte se. Je to jen taková cizí hra a říká se jí tenis. Oh, sorry. No matter. Co povídala? No, povídala, že jí to mrzí a já jí řekl, že to nevadí. No matter. Jenomže mě to zatraceně vadí. Zapomeňte na to, třetí pane. V téhle čtvrti stojí každý cizinec mnohem výš než náš prefekt. A za každou maličkost vás můžou strčit do vězení. A ještě vás donutí zaplatit pokutu. A ta je pěkně vysoká. Ach. A nejlepší bude, když najdeme toho japonského zápasníka, aby vás pomstil. Rozumíte? Ale tohle si nechám. Tiše! Prosím vás, vraťte jim to! Hned! Would you give it back, sir? Oh, yes! Dejte jim to, nebo na vás zavolají policii, dělejte! Nezačal bych si s takovou štětkou, ani kdyby platila! Ale no tak! Skvěle! Báječné! No, výborně! Pánové, děkujeme vám. Tento cop
je dědictvím po našich slavných čchinských předcích. Je to symbol naší mocné čchingské dynastie. Ano, ať žije. Jejíž vznešený duch je nesmrtelný a sláva nesmírná. Je to nesmírná. Stráž. Ano, pane. Odměnu. Ukažte. Thank you. Je to velká vzácnost, jsou to přes 200 let staré bronzové kadidelnice. Over 200 years, you say? Oh, yes. Vy moje host. Co? Vy si tu račte prohlížet. Všimněte si těch typických ozdob. Například zde. Oh, yes, wonderful. Will you have some drink, sir? Co? Whiskey or coffee? Cože? Coffee. Yes, sir. Co je to kofi? Hurry, Mom. I'm coming. Have you seen my new dress? Oh, it's wonderful. Where's that? Well, I think it's just downstairs. Mr. Young, my family. Mr. Young, my wife, Těšíme. My daughter. How do you do? Ano. Ukažte jí to. What is this? Prosím. So many things. Oh, it's very interesting. Oh, good. Very interesting. Oh, that's funny. Interesting. Good, yes. Your coffee, sir. Huh? Show me the other. Oh, nice, really. And what's this? Oh, really? Some sugar? Sugar? Yes. Yes. Please take it. Hola? Oh, yes. Oh, look at that man. Mr. Young, that is Mr. Tu Che So Lang, a warrior for Japan. Oh! Tohle to je ten japonský bojovník. Dobrý den. Kouzelný cop chce s vámi bojovat.
Dobře! Je to výzva k souboji. Posílá ti ji slavný japonský bojovník. Máš se s ním utkat pozítří na louce za městem. Když odmítneš, uznáš tím svou porážku. Výzva od Japonce? Hmm. Co ho to napadlo? Otec říkával, že síla našich copů pochází od předků. A že ji mám využívat jen v krajním případě. Aby se o tom zbytečně nemluvilo. Měl pravdu. Zničí mě to. Ani toufu nestačím prodávat. Jen kvůli tomuhle copu. Šaér, nebesa ti svěřila velmi důležitý úkol. Vidím, že nechápeš, jaký má tvůj cop význam pro celou zemi. Čína je středem nebes a celého světa. Všechno cizí je zlé a nečisté. Cizinci jsou pouhým převtělením psů a koček jsou to nečistí ďáblové. Neříkej, že by se zbál cizince. Ty, který si přemohl mistra Taje, mistra Sua a ostatní, poradíš si snadno s každým cizincem. Prosím, pane. Prosím. Hračte, prosím. To je váš soupeř. To je síla. Blázne! Můj cizí přítel tě dneska zničí. Roznese tě na svých pěstích. To byl můj nápad, můj vlastní, a? Je to mistr nad mistry. Tvůj cop ho nestačí zasáhnout. Za mnou! Hej! Tak co? Jak se ti líbí? Ujde to. Viděl jsi? Ten ti utrhne tvůj kouzelný psí ocas i s hlavou. Hey! Jump! Hey!
Použij copu! Dejte pozor na jeho cop! Výborně, Šaher! Šéfe, co teď? Buď stichá. Ať žije Čína. Kouzelný cop. Cizinci nejsou lepší než my. Kouzelnému copu se nic nevyrovná. Kouzelný cop nás zachrání. Marně se cizinci snaží zaplavit naši zem. Kouzelný cop je už brzy vypráská. Tvůj kouzelný cop nás zachrání, milý Šaer. To bylo znamení. Víc doleva. Víc doleva. Tak. Kouzelný cop. Kouzelný cop. Ať žije Šaer. Ať žije náš zachránce. Vemte nám do učení pozic. Jen to, do učení Šaer. Mě taky, já si taky. Šaer, vemte nás do učení. Prosím vás. Co to děláte? Vstaňte. Vstaňte, přátelé. Podívejte se na naše copy. Tvůj by se hodil. Díky, Šaer. S tímhle by to asi nešlo. Tak tenhle nevypadá špatně. Jenom zkus drží pevně. Jo. Co se děje? Co je ti? Smiluj se, pane. Smiluj se. Jsem ničema. Velké ničema. Co se stalo? Pan Jank a skleněný oko mě včera pozvali. Nabídli mi 1000 stříbrňáků za to, že ti ustřihnu ten svůj cop. Tatínku, říkali, běž tam. Že ho prý chce jeden zámožný cizinec koupit do sbírky a odvést domů do svý země. Chyť se, pomůžu ti vstát. Langla Olivu. Ty starý hlupáku, nikdy v životě si neudělal nic dobrého, že se nestydíš. No, pan... Vstáň, vstáň, vrať se domů a odpočiň. Hned ráno jen ty peníze vrátím, přísahám ti. Proč tak stojí o můj cop? K čemu by jim byl dobrý? Když mi ho ustřihnou, zase doroste. Ty to opravdu nechápeš?
Tvůj cop a jeho kouzelná síla jsou majetkem našeho lidu. Proto ho musíš uchránit před cizinci. Pamatuj si, že naše vlasy jsou dědictvím po našich předcích. Cizí ďáblové se jich nesmějí ani dotknout. Komu já odkážu své umění? Tak se ožeň. Potřebuješ dědice. Co říkáš mé dceři? Tvůj otec proti mě nic nemá, tak proč ty nechceš? Polož ta vědra. Proč? Co chceš? Pojď se mnou. Ťuhuo, proč si mě sem zavedla? Šaer, já se nebudu vdávat. Nemůžu si tě vzít. Jak to? Proč ne? Může za to tento les. Nenávidím ho za to. Když jsem byla ještě malá, dva cizí ďáblové mě tady v lese znásilnili. Křičela jsem o pomoc, ale tyto stromy utlumily moje volání a nikdo mě neslyšel. Pak jsem omdlela a můj otec mě našel až za tmy. Moje matka zemřela hanbou. Potrestali je. Ale vždyť oni byli přece cizinci. Ti smějí všechno. Neřekli jsme to živé duši. Proč mi to říkáš až teď? Thank you.
domácnost musí vyvěsit červené světlo. Nikdo nesmí ani vařit, ani jíst maso. O půlnoci přivezou chleba a budou ho rozdělovat všem. Každá domácnost musí vyvěsit červené světlo. Nikdo nesmí vařit, ani jíst maso. Pojď se podívat, muži. Vidíš tu záři? Kostel cizinců hoří a všude svítí červená světla. Dobrý večer. Poznáváš mě, chlapče? Já tebe poznal hned. Vy jste... Přicházím z Langfangu. Jen si vzpomeň, komu tam tvůj táta říkal saranče. O, pan Liu. Nech toho, rychle vstaň. Pojďte dál, prosím. Tuho. Už jdu. Pojďte dál. Slyšel jsem, že tvoji předkové používali styl Huaisin. Vycházel z jedné buddhistické školy a hodně se v něm uplatnila hlava. Musela být ovšem holá. Stejně jako hlavy mnichů. Pak nás od jihu obsadili Manžuové a přinutili nás, abychom nosili cop. Kdo neposlechl, zemřel. Tvoji předkové změnili své kung fu a používali své copy. Vytvořili si svůj vlastní styl. Proměnili znamení poroby ve zbraň. To byl skvělý nápad. Aha. Za svobodu Číny. Vidím, že ti tu visí vlastenecké heslo. Proč tedy zůstáváš doma a nejdeš sloužit ohrožené vlasti? Cizinci dobili Taku. Tchientin je v nebezpečí. Kolik je vám let? 72. V tomhle věku chcete bojovat? Proto jsem přišel, svoji rodinu jsem nechal doma. Neumím zabíjet vetřelce mečem. Ale mohu povzbuzovat své bratry. Táhnout si do boje, hrou na tuhle starou flétnu. Stříčku, mohl bych se k vám připojit? Vrchní velitel, naší boxerské armády mě za tebou poslal, abych tě přivedl. Zítra bude přijímací obřad. Oh. Jedním pohybem otevře nebesa, druhým pohybem otevře zemi a třetím naše srdce. Kéž je nám dáno zastavit vítr, kéž je nám dáno zastavit oheň a nás chrání nebe i země, ať mé tělo chrání opičí král! Jsi bojovník. Opičí král, ocel mě nezraní. Vyzkoušej meč. Vyhýbají střely. Cizinci, palte!
Pojď se mnou. Můj synovec, kouzelný cop. Když půjdeš s námi, vyženeme cizince. Předveď nám své umění, ať nám dodá sílu. No. Prosím. Do toho! Bojovat kouzelný cop! Skvělé! Dovolte mi, abych šel s vámi do boje. Thank you.
se nebojíme! Tyre! Tyre! Zemi! Zemi! Zabili ho. Pomoc! Cizinci zabili mou matku, zaplatí mi za to na ně! Ah!
Bratře. Manžuská dynastie padla, máme republiku, pryč soby! Prosím, dejte si ústřihnout, co už není v módě. Jen si dejte ústřihnout, co, pánové, prosím, prosím, jen račte, račte, prosím, tudy, dáte si u nás ústřihnout, co, prosím, tudy, pořádáte se sem, ale jen se nebojte, máme konečně republiku, prosím. No, já jsem už to nemůže takhle. Ne, to je to, ale Nepředpůsobu, pane, já jsem... Ano, já... Tohle
nestříhejte copy, prosím vás. Nedělejte to, nedělejte to. Pozor, pozor, je mu špatně. Položte ho. Dědečku. Dědečku, co ti je? Dědečku. Tak co pak je? Co se tu děje? Koukejme se. To je třetí pán, co? Ale že jste se zmohl. No víš, žil jsem nějaký čas na severu. Teď jsem se nechal naverbovat. Vidím, že ses taky přidal k revoluci. Podívejte se. Tamhle. Není to pan Tin? Tchán kouzelnýho copu. Co říkáte? Ustupte! Ustupte z cesty, udělejte místo! Cesty! Cesty! Puste mě! Puste mě! Nechte můj copa pokojí! Puste mě! Prosím, prosím. Nechte mě! Já nechci, to přece nemůžete! To přece nemůžete udělat! Nechte mě! Já nechci! Já nechci! Dědečku, ty ne! Nechte starý hodina! Nechte ho na pokoji! Helej, neudržím ho! Aha, počkej. A je to! Co je blíž, ať je revoluce, ať je! Čína je středem nebes i země! Zbláznil se! Zbláznil se! Zbláznil se! To je blázen! Zdá se, že utek. Kouzelný cop. Kováři, už máš ten řetěz, co jsme si objednali? He? Hned, počkejte si. Pojď. Můj pán vás zve k sobě. Kdo to je? Ten ničema. Pojďte se mnou a uvidíte. Máte strach? Co to je? Mít strach. Slyšel jsi o tchientinským kouzelným copu? Co? Utek přede mnou jako kluk. Tak jdi.
No tak co? Chcete vědět, jak chutná kulka z téhle hračky? Eh? Tuhle tvou hru ovládám taky. Znám tě dobře. Ale ty nevíš, co umím já. Předvedu ti to, aby sis nestěžoval. Dívej se. Kouzelná střela, kouzelná střela! Skleněné oko! A? Dohnal si mého otce k šílenství. A teď mi za to zaplatíš. Ale to ne! Ne! Kde máš svůj kouzelný cop? Cop je pryč, ale kouzlo zůstalo. Ano. Byl to odkaz mých předků. Ztrácel jsem ho nerad. Ale muselo to být. Pamatuj, že dokážeme přijmout každou novou hru. A budeme ji hrát dobře. Hráli Wang Yawei, Chen Paoguo, Si Shouli, Chang Yan, Chen Xin, Yang Guangsen, Cheng Tianyong, Liu Lianhui, Chang Xiaoyu, Yang Qiong. V českém znění Miroslav Táborský, Michal Pavlata, Soňa Novotná, Vladimír Salač, Jiří Holín, Jiří Zavřel, Bořivoj Navrátil, Oldřich Vlach, Helena Fridrichová, Václav Stýblo a další. České znění filmové studio Barrandov dubbing. Zvuk Ivo Novák, střih Pavel Perna, vedoucí výroby Zdena Sirotková, české dialogy Bohumíra Pejchlová. Režie českého znění Elmar Klos mladší.